Počkaj, tak ja to asi vypnem ešte raz a skúsime to znovu, lebo však toto nechápem. Ale čo? Ale ja sa taky snažím. Málo! Díky tomu telefónu, vieš čo, radšej by som mala ten starý a viem, ako to funguje. Bože, babi, vás tu je toľko a ja to neviem spojazdiť, no to je koniec toto. Vondračková, prečo si utajená? Ja nevidím. No, a teraz som to dala ešte raz. Môžem tu pridať neviem koho, okrem teba. Ty si tu není proste. Aj Aňuke ma pozerá. Ahoj Aňuke. Aj teba vidím. Vločku. Ty si tu není, ne? Ja ťa tu nevidím v zozname mojich ľudí. Máš zapatu, ako, ha, že by si mohla, že kvôli kamere? Počkaj. No nič. Dievčatá. Neviem, prečo mi to nejde. Ale tak ináč fajn, takto sa sama so sebou rozprávať. To je akože úplne, že super. Nejsi. Počúvame, možno, že neviem. No počkej, počkej, no tak rýchlo. Ty si nejsi môj follower, možno preto ťa tu nevidím. Musíš mi dať najprv like na stránku asi a až potom sa mi tu ukážeš. Tak rýchlo volá, čo urob, lebo takto ako... Niečo sa stalo. No hurá. Adink. No, som ťa stlačila. No hurá. No, sláva, ale cez telefon. Teď si upadla. No. Počkej, ja to musím upevniť. Dobrý. To už vítaj. Vítaj, vítaj, chvala Bohu. Dve blondíny. Počúvaj, ale počujeme echo. Dve blondíny. Tak to je ale z počítače. Počkej ešte. Vypni zvuk na počítači. Vypínam počítač. Tak to je ale z počítače. Počkej ešte. Dobrý. No. Tak už? Výborne. Dievčatá, ďakujem vám za trpezlivosť, akože Jani teraz to musí byť proste akože úplne, že excelent, hej. Vidíš, všetci na teba čakajú. Ja sa všetne omlouvám za to, jak vypadám, pretože som lehce hodne zmokla. Takže zmokla slepice, prišla žiadna krasavice. Vyzeráš super, nič sa nedeje. No vieš čo, dobre, začneme, lebo strašne meškáme a konečne už po 4 týždňoch sa nám to podarilo, hej, spojiť, lebo, no, nevadí. Takže, Janku, mnohé určite poznáte a tie, ktorú nepoznáte, tak ju tak predstavím. Janka v prvom rade je moja kamoška, poznáme sa z Egypta, ja neviem, dlouho. Minimálne 15 rokov, minimálne. No. Vlastne žila tu, bola tu vydatá, chlapcom má dvoch a potom sa odsťahovala do Čiech, no ale nás zaujíma vlastne ten jej príbeh s tým arabským partnerom, vlastne o čom je tá, o čom sú tie moje rozhovory. Takže Jani, povedz nám najprv, že ako ste sa vy zoznámili s tvojim manželom, či to bola taká láska na prvý pohľad a tak, vieš. Ono se to o nás jako docela dost ví i v Hurgádě, že jsme se seznámili, když já jsem byla na svatební cestě. Ale předešlu, že s partnerem, s ex-manželem, jsme se brali po 7 letech. Takže byli jsme vmanipulovaní do sňatku a už jsme byli spíš takový kamarádi. No a na pláži jsem potkala Hosnyho. Ještě teď manžela stále. No, a, ale nebylo to jako takový, že by jsme zahořeli prostě hned. Byly ty SMSky a td.
No a po dvou letech jsem se rozhodla, že teda to s ním zkusím v Egyptě. Takže jsem přijela, fungovali jsme tak jako no, čerstvě zamilovaní, láska, jako prostě jak trám. On chodil do práce, já jsem si hledala práci, našla jsem si jednu, pak jsem začala delegátit. No a furt to bylo takový, jakože jsem nepřemýšlela nad tím, jako že to má být jinak. Že v spoustu věcí tahám já. A on v podstatě si tam žil ten svůj hurgádalej. No. No, dobre, tak ale povedzme napríklad, že ste sa rozhodli, že sa nejak to zoficializujete a tak ďalej, predstavil ťa svojej rodine, kedy ťa predstavil a ako ťa tá rodina prijala? No, tohle byl takový jeden z těch markantů, co se vždycky varuje, že pokud hned nepředstaví rodině, takže o tom to není. Že to nemyslí vážně s tou ženou nebo holčinou, když to tak řeknu. Ale on maminku nemá, ta umřela ještě předtím, než jsme se seznámili, ale poznala jsem tatínka a bylo to tak po těch dvou letech. To jsme měli ještě orfy, to jsme nebyli oficiálně vzatí. A kontrolovala nás policie cestou do Asuánu a byl tam bohužel švagr. A ten rodině naprášil, že jsme se teda prokazovali orfy, že jedeme spolu. Takže tam jako tatínkovi se to prej neřeklo, ale spíš řeklo. Nicméně přijal mě velice dobře, ale jemu bylo už 85, takže on už by přijal asi všechno. Takže co se týká rodiny, tak vlastně nejlepší vztahy jsme měli a myslím, že i pořád máme ještě s jeho bráchou nejstarším v Asuánu. A vlastně, když jsme tam jezdili i s klukama už, tak jsme to vždycky u nich. Takže jako žádné, rodina s rodinou, drama. Já jsem zrovna problém neměla. No dobré, a vlastně potom jste se nějak oficiálně zosobášili, asi po určité době jste se rozhodli, že to zoficializujete? Po pěti letech asi, no 2010 to bylo. 2010. Jsem ho musela přitlačit. Prosím? Aha, přitlačit. Kvůli sebe si se rozhodla, že to chcete zoficializovat, aby si mala no, také... Tak to, tam bylo víc aspektů, ale já jsem samozřejmě potřebovala vízu, že? Takže na to konto a on mi vlastně před svatbou cukal noc předtím, než jsme měli cestovat do Káhyry autobusem, tak začal cukat. Ale já jsem měla vyběhány všechny doklady, tady všechno, peněz spousta do toho padlo. A takže byl nucen. Ale byl potom strašně rád, strašně se mu ulevilo, když jsme ty papíry měli. A čeho se bál vlastně? Nevíš. Závazku. Jasné. No, ale ja viem takú vec, sme sa dohodli, že to môžem povedať, že vlastne tá jeho rodina chcela mu dohodiť egyptskú manželku. Alebo niečo také tam bolo. To jakmile zistili, že se chce ženit, nebo že se bude ženit, tak tam začali i tety nabízet, sestřenice. I mě gratulovali a on mi říkal, hele, ale ta mi dohazuje svoji dceru. Prostě on byl taková chtěná partie, akorát, že ty Egypťanky asi trošku netušili, že ty peníze jsou z mojí strany. A potom ještě byly případy, že vlastně tušili, že on má tu evropskou manželku, která jako finančně je dobře zabezpečená. To bylo díky práci tehdy, ještě před revolucí. To ti nemusím vykládat, že jak to bylo. A to, tak prostě se začali hrozně hlásit, že budou klidně i druhá žena. A je jim jedno, že on bude se mnou v brigádě, ale prostě bude zabezpečená, budou mít rodinu a všechno bude v cajku. Ale na to nepřistoupil. Neoženil se. Okay, takže ale on to bylo vlastně vždycky, akorát se o tom nemluvilo. Ono spousta holek nebo nás žen, protože před 40 už jsme ženy, že? Tak tohle to ví a tají to, neřekne to. Že prostě ví, že ano, on má druhou manželku, Egypťanku. A nemusí být z Egypta, může být v Saúdské Arábii, prostě kdekoliv jinde de facto,
ale já vím třeba o jedný, samozřejmě nebudu jmenovat, a myslím, že to není ani z našeho okruhu, ale ta ví, že prostě manžel má i dítě už s tou svojí Arabkou a pravidelně tam posílá peníze. A on si do dneska si myslí, že ona to neví. Ona to ví, ale je s tím smířena. Akorát jí samozřejmě štve, že jí to neřekl. No jasně. No a to mají dvě děti spolu, oni chodí k nám do školy. No. No dobre, vraťme sa k tebe, lebo máme nejaký taký limitovaný čas, nechceme to naťahovať. Potom vlastne prišli chlapci, hej? Tvoji, vaši no. Chlapci, krásni. Ja som od dvie deti prišla, to sa taky ví, a když som otehotnila, tak se mnou měsíc nemluvil. Protože prostě nechtěl, nechystal se na to vůbec, na nějaký rodičovství. A to nevím, jestli kvůli mně, nebo kvůli němu, protože on je narcis dost. No ale potom, když zjistil, že to jsou dvojčata a navíc, že to jsou kluci, tak mě nosil na rukách. No, pak se kluci narodili, všechno v pořádku. Já ti mám spožděnou trošku. To tak je, no. Nevadí, ja som opoždená, čo už? Oh, tak je nás víc. Ne, potom, když se kluci narodili, tak vlastně to bylo zaměstnání pro nás oba, protože to zase musím jako uznat, že oni v noci nechtěli spát, to taky si pamatuješ určitě, že já jsem spala prostě 2 roky jenom 2 hodiny denně. Ale ty hormony to nějak dělaly a musím říct, jako, že pomáhal, že třeba i když vstával do práce prostě v 7 ráno, tak v 5 vstal, abych já mohla přestat uspávat a nahradil mě. Takže jako v tomhle tom opravdu palce nahoru. To nevím, jestli by tady našinec jako dokázal a udělal. To ano, to jakože v tomto naozaj, jako musím uznat, že naozaj, že pomáhal, to vím. No dobré, a vlastně potom... Kedy, no, bola si busy s deťmi, hej, ale niekedy začali tie vaše problémy, kedy si tak začala nejak tak uvedomovať? No, mne to práve díky tý práci s deťma ako nedocházelo. Jo, ja som to proste brala, takhle to je, oba dva sme z toho hotoví, protože fakt to byl záhul, ale bylo to takový štěstí rodinný, že máme prostě krásný kluky a zdraví a všechno se daří a všichni furt gratulovali a on se stal vlastně v rodině takovým jako kingem, že má dvojčata kluky, no. Když jeho zásluha, no byla to částečně jeho, ale ne jenom jeho. No a potom jsme se prostě postupně jako začali odcizovat. Já nevím, jestli měl v tu dobu nějaký vztah. Tehdy byla ta krize, turisti nebyli, ale četoval furt s někým. Já už jsem se mu přestala koukat i do telefonu, to jsem dělala dřív, ještě než se kluci narodili, tak jsem občas se podívala, takže na to jsem se vykašlala v rámci půdu sebezáchovy, jak se říká. No a on mi kontroloval telefon furt. Takže já, když jsem si třeba napsala pozdrav se spolužákem, tak to byl strašný průšvih. To prostě, seberu ti telefon, nebudeš ho mít. Já říkám, jako co? No a v podstatě to začalo jako taková krize, když to teď vidím zpětně, já jsem si to neuvědomovala. Ale když vlastně jsme odjeli z Egypta s klukama a on se snažil žít tady, v Praze, tak práci jsem mu našla já, pak už byl takovej akčnější, protože tady poznal hodně kamarádů, egypťanů, no a on si prostě žil svůj život. Já jsem byla doma s klukama, vodila je do školky, ze školky a prostě třeba pátky on mi říkal, jako neptej se mě, kam jdu a neptej se mě, kdy přijdu. Říkám, OK, a tehdy jsem to vzdala, protože jsem zjistila, že už mi to začíná být jedno. A že mi líbí, když doma není. Hej, tak, no a bylo tam z jeho strany aj nějaká... Co? Bola tam z jeho strany aj nějaká agresivita, alebo vyloženě prostě jakože na teba kašlal? No, mě nesnášel už. Už mě prostě nesnes a nebudu zabíhat do detailů, ale nějaký násilí tam bylo.
Ale to už bylo tím, že prostě no a vlastně... my jsme oba dva zjistili, že vlastně ta situace nám nevyhovuje. Ale musíme to žít. Čili jako i já jsem udělala nějaké chyby, ale jako u něj už mě to stoplo. Já jsem měla i zlomený žebra. No a ty vlastně... A stále si prostě chcela s ním být. No tak byl to můj manžel, ale už tam prostě fyzicky jsme se nepřitahovali. On mi pořád říkal, jak jsem hnusná, že si o mě nikdo neopře ani kolo a že si mě nikdo neveme, když se mnou rozvede ani se dvěma dětma. Já mu říkám, hele, prostě se uvidí, ale je fakt, že mě přinutil k tomu, že jsem to vzdala. Že jsem si fakt myslela, že jinýho chlapa než jeho mít nebudu. A to trvalo ten rok. No. Do toho mi umřela máma, takže já jsem se dostala jako psychicky na dno a fyzicky taky, protože s tím byly spojeny jako strašně moc věcí, hlavně právničina a tyhle ty věci okolo. A on mě v tom nějak nepodporoval. Prostě dělal si, co chtěl. Jídlo muselo být na stole, samozřejmě, a to poděkoval. Někdy i uvařil, to jako zase v tom byl dobrý. Ale prostě už tam byly ty antipatie a já nevím, jestli to vyčáchlo věkem, on si prostě vždycky po celou dobu našeho vztahu pěstoval nějaký aspoň četovej vztah. Nikdy jsem ho nenačapala při nevěře nebo něco, ale věděla jsem to. A on byl překvapený, jsem se vypsala, v jednu krizi jsem si vypsala jména na papír, a se mu je ukázala. A on samozřejmě jako tvrdil, že to vůbec neznám. Hele, já to mám uložený v počítači, protože on byl takovej blbej, že Facebook si neuměl zpočátku založit, tak jsem ho zakládala já. A i s heslem, že? Takže si naběh. To je někdy na škodu a někdy na užitok, no? Co? Že Niekedy to je na škodu a niekedy to je na užitok vedieť všetky tieto veci, no. No, ale no, vlastne, ale kedy nastal to ten zlom? Kedy ten nastal zlom ten nastal, zlom, když vlastne začal... Ja ťa slyším pozdejc fakt, jo, vodost. Zlom nastal v koroně, když vlastne on odletel do Egypta, akože na 2 na 3 týdny. A pak se nemohl půl roku vrátit, protože tehdy se nevědělo, že jo, nebyly ještě testy a takovýhle věci, takže tam zůstal půl roku. No a já jsem se tady spřátelila. A jako nehledala jsem vztah, to prostě přišlo. No a rok vlastně přes tu koronu, ten první rok, tak jsme tady už spolu žili na tajňačku. S tím, že kluci přítele přijali, kdo to neví, tak je to Slovák. Takže zase jsem šla za hranice, ale našli jsme se tady. A prostě zjistila jsem, že ten vztah je úplně o něčem jiným. Úplně jako žádná moje trpělivost, jako že já budu snášet některé věci, které vlastně snášet vůbec nemusím. A tím, že my jsme si to začali takhle žít, tak jsem zjistila, že ono to jde. Že jako si můžu říct i to svoje, co se mi nelíbí, aniž bych dostala nadávky anebo na budku. A ještě mi povedz vlastně, ako jsou v tomto celom chlapci, ako to oni vnímali a ako jsou na tom teraz, hej, celý tento proces. No, kluci jsou v tom tak, že prostě my jsme se po tom prvotním výbuchu, kdy vlastně jako manžel přišel na to, že už tady žiju s někým jiným a ještě díl, než on to věděl vůbec, protože on si fakt nemyslel, že já budu mít někoho jinýho. On si byl jistý tím, že já jsem prostě u něj jak klíště a přijel o den dřív, než měl, takže nás tady s tím Janíkem, s tím přítelem načapal u večeře a kluci u stolečku, paráda. Teď to viděl, no Janík ten vyklidil hned saky paky, že jo. A tehdy to bouchlo, jakože jsem dostala výhrušky, že mě pobere o všechno, o kluky,
prostě nezůstaneme nic, protože to byla pro něj zrada. To nebylo jako, že by mi nepřál nebo něco. On si myslel, že tohle vůbec nenastane. No a ono nastalo. No. Takže tehdy ten týden vlastně potom, tak tady chodil prostě nasranej, furt mi ukazoval, jak jako mě poškodí, jak já jako jsem ta špatná. No a pak došlo na hovory s právníkama, že já jsem volala svýmu právníkovi a řekla jsem mu jakože jako sorry, ale ty prostě jako nemáš nárok na nic. A on teda se naštval, zavolal svýmu právníkovi Arabovi. To je snad jediný arabský právník tady, který umí i česky. No a ten právník jako mu řekl, no, že jako mám pravdu. že odejde s holým zadkem, tak. No a v ten moment jsme se dostali na přátelskou rovinu, protože já jsem mu říkala, hele, tak buď se budeme bavit jako dospělí lidi a rodiče. Ty jsi neměl mámu, já jsem neměla tátu. A to klukům neuděláme. Že prostě sice nebudeme žít spolu, ale furt budou mít mámu a tátu. Že tam nebude žádná levárna. V tomhle smyslu. Víš, jak to myslím, že prostě... Tak mi... Rozumiem. Akože nejak zázračným spôsobom proste sa skúnil. Proste normálny. Po tých rokoch. Ale mělo to proces. Mělo to proces, ale kdyby v tom zaujímavé. Procesu, v tom oboustranném nasrání, někdo jeden z nás vybouch, tak se stane fakt tragédie a hlavně dětem. Což o to my dospělí, my se s tím vyrovnáme, ale prostě ty děti si tohle jako za to nemůžou, to si nezasloužej a prostě teďko žijou v tom, že mužská autorita je u nás ten můj přítel, Janík, a ten to s něma umí, ale perfektně, on nemá vlastní děti, takže vlastně vyženil. Nebo ještě ne, ale prostě takhle se dostal ke klukům, k parťákům a kluci ho berou. A tátu mají prostě v Egyptě. A jak jsme tam byli teďko po těch dvou letech na měsíc, tak já jsem se nebála, že by ho s neměl dělal nějakou kravinu ve smyslu, jako že prostě si je k sobě pozve na noc a unese. Protože vím, že on to nedá. Že což o to peníze by si sehnal a takovýhle věci, ale psychicky na to nemá. On je přesně jak ta babička, která 2 hodiny pohlídá vnoučátko, je za to strašně ráda, ale pak ho ráda vrátí. Mm-hmm. Takže takovejhle máme vztah. A bavíme se teďko prostě jako kamarádi. Což je v pořádku, to je úplně super. Ale byl k tomu teda dlouhoročný proces. Ty si mala tiež svoj proces, kým si vlastně pochopila, že to asi fungovat nebude a že by si zasloužila viacej nějakého respektu a tak ďalej. Mně to v podstatě nedocházelo, dokud jsem zjistila, že jsem se zamilovala do někoho jiného. Tak jsem potřebovala nějaký impuls. Ale teď, když to vidím zpětně, tak to fakt nefungovalo roky. No, roky, no. No, a keď to vidíš spätne, spravila by si niečo inak? Ne, tak to mělo být. Museli jsme se tím oba dva projít. I on, i já. No a děcka prostě to je to... Ty jsi prostě jako zvykli na to, že táta je Egypt. Já tam mám ten byt, že jo, takže tím je to jednodušší, že jako máme svoje a jdou k tátovi a berou to tak, jako, že jdou k tátovi, jo, že to je takový, už prostě neptaj se, proč nejsme spolu, nebo jenže oni, my jsme se trefili zrovna do věku, kdy to ještě jako, kdyby byli třeba 12-13 let, tak už by to vypadalo jinak, no. My jsme vlastně ten proces rozchodu začali, když jim bylo 5. A teď je jim 8, no. Takže se v tom naučili žít, ale myslím si, že naprosto v pohodě. Chodí s ním pravidelně vždycky v sobotu na chat, na live chat. No, tam to vypadá tak, že jim tatínek hází prostě obrázky blbinkový, že jo. Takže jako oni i sami třeba řeknou, že už je to nebaví. Ale zase mám plnou důvěru z jeho strany a já mu věřím, že prostě žádnou kravinu by neudělal.
A já jsem mu i řekla rovnou, ať prostě se ožení. No, ať si veme Egypťanku, ať má prostě klasickou egyptskou rodinu, protože my, nebo teda respektive on už, tak má baráček v Edfu a prostě má to všechno připravený, ale on mi sám řekl, jako, že nechce. Já jsem mu říkala, hele, kdykoliv, jako, já ti to přeju. Aby měl doma egyptskou symetriku. Presne tak, to som nechcela povedať, ale akože lebo jediná, keď som sa raz pýtala môjho muža, že prečo nemá egyptskú manželku, tak povedal, že by to s ním nevydržala. Takže tak. Áno, áno. V tom sme my Evropanky totiž sofistikovaní, ale je to na náš úkor. Ja to nechci zobecňovať, ja znám opravdu hodne spokojených manželství. A je to vidieť, není to tam žiadna pretvářka, že proste, no, to mne nebije. Ten by na mě nikdy nešáhl, jako to se časem stejně prostě vždycky objeví, vyjeví. Ale tu Egypťanku, no, ta má za sebou celý rodinný klan, že jo, klidně 15 lidí, a když je problém, tak je všechny obvolá, oni tam naběhnou a on si ani neprdne. A tomu přeju. Tak, tak. Tak, nech si to užije tu kulturu. Počúvaj, Jani. A takú otázku mám ešte na teba, ešte jednu z posledných, že vlastne... Keby si vedela nejak povedať babám, ktoré prechádzajú takým niečím ako tým podobným, lebo je ich veľa. Je ich veľa, aj veľa mi ich píše. Či sú to niektoré Češky a Slovenky. No čo by si im poradila, čo by si im odkázala, že držať to v tajnosti, tváriť sa, že všetko je OK kvôli rodine, kvôli priateľom, alebo čo by si im poradila? No tak o přátelích, tam jako mě polovina přátel vlastně zatratila v momentě, když zjistili, že jsem konvertovala k islámu, že jo, to prostě bylo najednou, hele, konec. A ještě v šátku tam chodíš. A to jsem si začátkovala dobrovolně, když se kluci narodili. A získala jsem mezi Egypťanama jako o hodně větší respekt a lepší ceny v obchodech. Ale to jen tak na okraj, jako o tom to vůbec nebylo. On mě nenutil, jenom tak jako... On to nechal na mě, ale byl strašně rád, když jsem začala ten šátek nosit. No, to je bokem. No, co bych poradila? Já prostě věřím, že co má být, bude. A udělat nějaké radikální řešení, když si člověk není jistý, tak bude vzbuzovat furt nejistotu, že co když jsem to neměl nebo neměla udělat. Prostě to musí uzrát. A buď to dopadne, anebo nedopadne. Ale no, taky záleží o věku, no. Když je holce 20, tak má před sebou celý život, takže si klidně těch 5 let na zkoušku může dát a pak od toho ustoupit a vlastně nic se nestalo, že jo. Ale když je ženský prostě 40 a více, tak za prvý má jiný životní zkušenosti a za druhý tam už jako toho času moc není, no. Ale stejně prostě pak by si to třeba mohla vyčítat. A oni jsou někteří ještě takoví, že prostě dokazujou, o co přišla. I když oni třeba jako ve finále, že ji nemilovali, že oni nestáli jako to, ale hojí si ego. To je taková největší rada asi, že prostě je potřeba počítat s tím, že tyhle ty národnosti, nebudu obecňovat jenom Egypťany, samozřejmě týká se to prostě hodně mužů i našich, ale oni jsou prostě narcisové a oni musí mít to hlavní. Oni jsou ty nejdůležitější, obdivovaní, milovaní, všichni mě chtějí. A už jenom z toho titulu prostě si udržujou víc známostí. Si myslím. To neříkám jako nějakou tak, obecnou radu, ale myslím si, že 15 let nebo 16 let teďko už jako je dost na to, abych měla tenhle názor. Ale nelituju toho, nelituju. Tak ja prečo si tým, a ešte mi vlastne povedz, že posledná otázka, že prečo si to tak vlastne, keď si vedela, že má tie vzťahy, aj keď sú teda si vedela, že sú len online, možno si dúfala, že sú len online, že prečo si to tak strašne tak držala stále? Nechutila sem ho, takže neviem. No, ja sem ho milovala určite díl, než on mne.
že mě to drželo ještě víc těch let a zase on, když jsem zjistila, že je takový nepřístupný, tak se to ve mně upevňovalo, ale jak přišly děti, tak prostě byl to už zvyk, no. A to funguje ve většině manželství, které jsou spolu dlouho, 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 že to není samozřejmě horoucí láska, ty hormony taky začnou fungovat jinak po čase, ale je to síla zvyku. A já jsem si nedovedla představit, že by to mělo být jinak, protože on mi to navíc ještě jako furt vštěpoval. Furt mi říkal, že vlastně no, se spolu a nazdar. A tak to bylo, no. Já si tě držel prostě ale vlastně jako takovou říkám, vstětu, jako... že... No, a potom s dětma, že jo. Bez dětí to jsem říkala už dřív, i když jsme ještě byli jako spolu. Tak jsem říkala, jako kdyby jsme neměli děti, tak my už jdeme od sebe. OK, Jani. Jako rada je taková, jako prostě mít... Já nemám co tajit už. No, no, ano, jenom taková tady. Rada prostě mít oči otevřený, no. Co? No rada mít otevřený oči. A ono to nejde ze začátku, no, protože člověk se bezhlavě zamiluje a prostě všechno jsou... Já jsem zahodila to, že jsem tady nechala starou mámu. Naštěstí teda jsem se potom stihla o ní postarat na poslední chvíli. Ale člověk zahodí všechno a není to o penězích, je to prostě tady. A oni to umějí navlíknout. Tak ne. No jo, to jo. Ale říkám, neschazuju absolutně ty manželství, které opravdu fungují a jsou funkční manželství, že krize je vždycky, ale jakmile se to přesune do nějakého dlouhodobějšího procesu, tak je to na prd. Každé manželstvo je kopa roboty. Není to len tak. Ale na dvou stranách. Já ani děkuji. Na obou. Tak. Ráno se stalo. Ďakujem, bolo to skvelé. Dúfam, že tie, čo ste chceli počuť, Jankinu spoveď, ste počuli to, čo ste mali počuť. Ja a zobrali ste si poučenie. A ne, ja všem za držím jedine palce. Proste. Takisto. Ďakujem za všetky ďakujem, správy, ráda, za všetky... podporujúce odkazy a tak ďalej a som rada, že ma sledujete a prajem vám ešte krásny deň. Ďakujem, Jani, maj sa. Ja jenom ešte řeknu poslední vec, že Vierka ví a ví, co říká. Takže pokud niekto váháte, Vierka vám poradí úplne všechno. My sme se radili spolu totiž, když sme byli v Hurgáde. No furt, a ví, no. Ví. A já taky děkuju. Díky, Ani. Maj se pěkně. Čauko. Papa. Ahoj.